Ahoj, vítám vás u nového videa a v tomhle videu bych se vám chtěl představit něco, o čem mluvím už strašně dlouho a konečně se mi povedlo to dodělat, a to je kurz focení na mobilní telefon. Trošičku jsem se tam pomenoval i natáčení a nakonec celý ten koncept toho kurzu spadnul trošičku někam jinam, protože jsem se snažil to co nejvíc promyslet a furt jsem narážel na to, jak to vlastně udělat, jestli jít někam do terénu a tam ukazovat nějaké fotky, říkat vám konkrétně co a jak vyfotit, ale čím víc jsem vlastně nad tím přemýšlel a čím víc jsem si dával dokupy všechny poznámky k tomu kurzu jako takovému, tak tím spíš mi to utvrzovalo v tom, že to udělám ve stejném stylu, jako jsem dělal doteďka všechny v ostatní kurzy. A tím myslím kurzy na základy focení, na úpravu v Lightroomu a kurz na Instagram. A prostě za mě osobně já vám nechci nijak jakoby zavírat dvířka kreativity a myslím si, respektive pevně věřím tomu, že nejdůležitější zrovna u toho focení tím mobilem je si vštípit určitý základy focení a vlastně ovládání toho telefonu jako takovýho a zautomatizovat si základní pojmy a vlastně pravidla té fotky jako takový, aby až když prostě vytáhnete ten telefon z té kapsy a budete chtít něco vyfotit, tak abyste nad tím nemuseli přemýšlet a automaticky to vyfotili, což zvládnete i teďkon, ale abyste to automaticky vyfotili líp právě, než jste to fotili doposavať. A to byl můj úkol pro ten kurz focení mobilem, aby prostě automaticky jste dělali lepší fotky, než jste dělali doposavať. Takže jsem se tam pověnoval určitým chybám, které by mohly vznikat při tom focení tím telefonem. Dal jsem vám tam tipy pro zlepšení těch fotek, ať už to byly krajinky, portréty nebo třeba nějaký street fotky. V Lightroomu jsem prošel vlastně všechny možné funkce. Navíc k tomu kurzu vám věnuju 3 presety, které teď používám nejvíc na mobilní fotografii jako takovou, takže vy se budete moct stáhnout. Ukázal jsem vám potom, jak se ty presety stáhnout do mobilního Lightroomu a jak je potom dál aplikovat vlastně na vaše pořízené fotky. Takže navíc k tomu kurzu dostáváte ode mě ještě 3 takovýhle presety. Samozřejmě se tam mrkneme i na nějaké příslušenství, ale celkově mě jde spíš o to zjednodušení a zautomatizování toho focení jako takového. A aby vás to hlavně bavilo, abyste neměli zbytečně šedivý vlasy a nepřemýšleli nad tím, jestli to prostě fotíte správně nebo ne, ale aby prostě jste chytli takový ten správný drive a eventuálně abyste se prostě přenaučili pár věcí a to vám pomohlo s tou lepší fotografií. Díky tomu, že jsem ten kurz udělal takhle, jak jsem ho udělal, tak jsem si řekl, že zkusím nasadit fakt dostupnou a spíš jakoby symbolickou cenu. Já nebudu to zbytečně natahovat, tu cenu. Pravděpodobně už potom nebude žádný prostor na to, aby jsem na to dával jakoukoliv slevu, protože opravdu tu cenu jako takovou od začátku chci zamáčknout, co nejníž to půjde, aby to bavilo mě nějakým způsobem prodávat, ale hlavně, aby vy prostě jste si i to vyzkoušeli a já pevně věřím tomu, že když si budeme koupit na ten kurz na focení mobilem, tak vás potom třeba bude zajímat kurz na editaci v Lightroomu, už potom takový jako obsáhlejší, anebo třeba Instagramový kurz, anebo si ode mě, když vás to bude bavit, koupíte větší balíček presetů, který si potom stáhnete do toho telefonu a budete je moc používat. Takže tohleto, tenhle ten kurz ode mě je taková vstupní brána do mých kurzů. Já fakt věřím, že vás bude bavit. A i třeba ty základy fotografování, tomu jsem se tam věnoval fakt hodně a je to poměrně dlouhý segment, tak si myslím, že i kdyby náhodou jste potom si třeba koupili foťák, tak ty základy fotografování, které probíráme přesně na tom kurzu, se vám budou hodit i při focení normálním klasickým foťákem. Takže hele, nebudu to dál natahovat, ten kurz bude za 999 korun, takže to je necelá tisícovka, což jako v dnešní době s inflací, to jako, já nevím, to jsou 2 večeře někde v restauraci, ani ne. Pevně věřím, že se dozvíte spoustu nových věcí a pomůže vám to s tou mobilní fotografií jako takovou. Takže vy, co už jste rozhodli, že si ho koupíte, strašně moc vám děkuju za podporu, protože pro mě to je forma obživy tyhle ty kurzy. Věřím, že vás bude bavit a budu strašně moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, ať už třeba formou recenze na e-shopu, anebo mi klidně napište potom maila nebo třeba zprávu na Instagramu. Já i v tom kurzu několikrát zmiňuju, že jestli vám nebude něco jasný, napište mi. Hele Kubajzi, mám od tebe kurz na focení mobilem, zapomněl si vysvětlit, nebo není mi jasný tohleto, mohli bychom to dovysvětlit a já se vám strašně rád pověnuju. Ve chvíli, kdy se mi nějaká takováhle otázka od vás bude víc jakoby vracet, tak na to, když tak dohraju ještě nějaký bonus, aby jsem to prostě pokryl a dovysvětlil a rozešlu vám ho zdarma potom, jako to dělám prostě třeba s Instagramem a s jinýma kurzama.
Takže prostě budeme máte takovejhle support ještě potom, co si ten kurz koupíte. Tak a teď už fakt končím. Nový kurz na focení mobilem za 999 korun. Můžeš si ho teď koupit u mě na e-shopu, stáhneš si ho k sobě do počítače, k těm videím se můžeš kdykoliv vrátit, můžeš se je pustit kolikrát chceš, budou prostě tvoje a není to nijak jako omezený. Takže kupujte, já strašně moc děkuju a doufám, že se potkáme někde brzo s focením tady takhle s mobilama někde venku. Zatím čau.